A vrátíš se kdy? No, to záleží na provozu. Dneska je sobota. No právě. Mohla bych tu být v 8 nebo v 8:30. Ale dřív ne? Těžko, a to i kdyby Jean-Louis přijel včas. No, to můj 5 minut trvá 2 hodiny. Ale ujišťuj tě, drahý, že nemám vůbec plán se někde zdržovat. No, nakonec říkám, to dneska nevypadá, tak máš snad i pravdu. To ne, ale já jsem si uvědomila, já nemám co na sebe. No je. Ježiš, já přijdu pozdě, už musím jít. Máš rande? Já, prosím tě, a s kým asi? S Jean-Louisem, samozřejmě. Jestli nebudu mezi prvními, tak to nestihnu vůbec. No, tak si pospěš. Ahoj. Aha. Zdodělili jste, pane? Asi ano, když jste tady. Když řeknu sobota, co se vám vybaví? Nic. Jak to nic? Tak sobota je sobota. Ale sobota je přeci váš den. Ne, sobota není můj den. Neděle, to dávej to jsme rádi. Obvykle možná ano, ale tentokrát to bude sobota. Odešla? Ne, potřebuji, abyste zůstala. Ne. Ano. No, ale to nebude, pane. Proč ne? To je na mě strašně složitý. Nebojte se, vy to zvládnete. A to jsem dělala. Poslouchejte dobře. Za chvíli sem přijde jeden pán. Kdy? No, za chvíli. Dal jsem se s ním tady ve 3 hodiny zkusku, ale on to neví. On to neví? Ne, chápete? Ne. Co je na to tak nepochopitelné? Tak proč by sem chodil, když neví, že to se má přijít? No, tady má rande s mojí ženou. S vaší? No, s mojí. No, ale to je blbý. Proč? No, protože ta právě odešla. Takže to on neví. Jo, tak toho to na moc neví. Myslíš si, že přijde a najde tady moji ženu a místo toho tady najde mě? Chápete? No, tak toho ještě méně, než jsem si původně myslel. No. A to už vůbec netuší, že tady potká vás? Mně! No ano, vás? Ale já vůbec neznám. A to sice ne, ale moje žena mu říkala, že tady nikdo nebude. A proč mu to říkala? Aby si myslel, že tady budou sami. No ale teď jsme tu já, vy oba dva a vaše žena tu není. Gratuluju. Takže, až ten pán zazvoní, tak? No tak by mu měla jít otevřít jako vaši paní, když tu má to. No, ale protože tady není, tak mu musí otevřít někdo jiný. No, když tady má to ráda. No, a protože on neví o tom, že já tady jsem, tak já to být nemůžu. No, tak by mu měl otevřít někdo jiný. Ano, a kdo nám tady zbývá? No, nikdo. Jak to nikdo? Přece vy. Já? Vy mu nechcete jít otevřít. No já nemůžu, protože mu vaše paní říkala, že tady nejsem a to je teda jasný. Ano, a právě proto budete dělat jako, že máte volný den. Jo, tak. No, pana otevřete, pozvete ho dál a odejdete. Odejdu? No, odejdete. Takže budu mít volný dny? Dva? Jak to dva? Sobotu, neděli. Vy sice odejdete, ale zase se vrátíte. Jo, tak to neprošlo. No, prostě poznete pana dál, nalejete tu skleničku, řeknete, o, paní přijde za okamžik a odejdete. A odejdu. Ale zase se vrátíte. A do? Do kuchyně třeba. Tak, no a teď si běžte přebítko. Prosím. No takhle přece nemůžete odcházet. Jo, jasně, to by bylo vlastně, že jako nemá volnej den, že? No. Žiž, to je fuška ve smlužení. Berete si pokřet. Tak jedešte, pane. Jo. Hned to bude. Tak. Už je to tady. A ne, dokud nezvěřit. Pamatujete si všechno, co máte říct? No, ale co mu asi nemá. Vzpomínám na vás. Zlobte vás! Já se nezblázní. Dobrý den. Dobrý den, pane. Slečna, to ten klobou dělá mě trochu starší. Promiňte. Tak, paní říkala, že tady máte rande, ale pán říká... No,
co to kecám. Paní říká, posaďte se. Děkuju. Ona říkala, že za chvilku přijde. Normálně by vám přišla otevřít ona, ale dneska teda ne. Víte, já mám normálně, jako já mám volný den, jde klobou. Jste. Jo, dáte si něco pití? Ne, děkuju. Že bych si dala, když mám drahé. A jen trošičku. Volnej den. Tak, a vy tady počkejte, buďte teplý, paní hned přijde, hned to bude. Tak, nashledanou. Slečna, to ten klobouk, dělá mě trochu Už jsem tady. Dobrý den. Přijete si? Co je? Prosím? No, já jsem původně šel... Ke komu? Ke Gordonovým. K panu Gordonovi. No ano, k panu Gordonovi. Aha, a nesete mu květiny? Ano, ne, to je... Pro jeho paní? Jistě pro jeho paní. Ano, a jak tak na ní čekáte, no tak jste si dal skleničku, že? Tak, pardon, no, jsem říkal, je to omyl, že jo? Jsem tady, měl jsem být jinde, to bych asi neměl, že? Ne, to byste neměl. To, že vy nejste pan Gordon. Ne, opravdu nejsem, ale přesto jsem vás čekal. Máte trochu zpoždění, víte to? Prosím. No ano, moje žena nám stala 3:30 a je 3:10. Vaše žena? No ano, posílá vám ten telegram do ulice Longchamp. Tam, co máte ten velký byt. Velký byt? No ano, a psala 3:30. Sám jsem jí to diktoval. Cože? No samozřejmě, dostal jste ho ten telegram? Ne, nic jsem nedostal. No samozřejmě, to byste tady jinak nebyl, že? No, víte, poslyšte, já, to je omyl, já už to začínám mít vážně dost. No to já taky, proto jsem si vás pozval, abych to s váma vyřešil, pane Renier. Já se nemenuju Renier. No, jste majitel poměrně dobře prosperující firmy pasty, protože... A tak to ano. No vidíte, já vím všechno. A to jenom proto, že se mi pokazilo auto. No tak jsem si musel odpočít od manželky. A tam jsem našel pokutový bloky za špatný parkování. Vždycky v sobotu odpoledne mezi 5:00 a 7:00 hodinou. Na ulici Longchamp. A ulice Longchamp je zatraceně daleko od místa, kde nakupuje nebo pracuje moje žena. A tak jsem si to dohromady. Já vůbec nevím, jak to spolu souvisí, že? Víte, já jsem totiž dost žádlivý. Ano, opravdu? No, tak jsem ji nechal sledovat. A tím bych se na vašem místě teda moc nachlubil. Vy mě nemáte co soudit. Díky tomu jsem se dozvěděl, že spolu už půl roku spíte. A tak poslyšte, vám se asi něco zdálo, ne? A oba víme, že se mi nic nezdálo. No právě proto jsem se vás pozval, jak to s vámi řešil. No, tady není co řešit. Aha, tak jsem to měl raději řešit s vaším manželem. Ne, to samozřejmě, že no vidíte, tak se stejně zapírám. No tak dobrá, no, tak já se vám tady omlouvám, no, slibuji, že už se to víckrát nestane. To je tak jednoduchý? Bohužel ne, ale je to výjimečná, že? Že? Mimořádná. No, to mě těší, že máme stejný kus. Tedy ale vzhledem okolnostem o to samozřejmě dávám ruce pryč. Ano. Postarám se o to, abychom se už nezapravili. Nepřijde vám to trošku, je to dobrý. Půl roku mi spíte se ženou, já se to dozvím, poskusím vás sem a řeknete, no vzhledem okolnostem dávám od toho ruce pryč, nashledanou. A tak snad věděla, co dělá. A jí do toho nepleťte, ona s tím nemá nic společný. Něco snad přece ne. Pro mě ne. Moje žena se nikdy nedozví, že já to vím. No a jenom na vás, co se dozví, ta vaše, uznejte, že jsem velice kulantý. Tak. Celku, ano. Nicméně, no co se stalo, stalo se. Napravit se to nedá, ale uznáte sám, že taková drobná kompenzace. Jako, vy za to chcete nějaký peníze? Myslíte za pronájem mojí manželky? Já nevím. A víte, kdyby jí vymyslel se to za vás? Jo, vás napadlo nějaké řešení. No dokonce několik, budete mít velký problém si vytat. Jo, já si ještě budu zvybírat. Při nejmenším ze dvou možností, jak se mi to teď jak jedný. Já, no ani nevíte, jak bych vám poděkoval. Děkovat mi budete potom, to jsem si jistý.
Už jsem vám říkal, že jsem chorobně žárlivý. Ano, mimochodem, já taky. Vy taky, podívejte. Ano, tak ta řešení. No jo. Tak to první je, že vás zabiju. Cože? No, že vás zabiju. Ne, sám samozřejmě ne. Já vidím krev, mě si dělá šuf. Poslyšte, ale nedělejte si legraci. Ujišťuji vás, že jsem smrtelně vážný. Spojil jsem se s určitými lidmi, kteří se vyznají na to. Provedou to velice čistě. Ale to by byl zločin. No, vy tak se to dá říct. No. Ale vzhledem k tomu, jaký chováte city k mojí ženě, můžete být klidný, protože zločin to zvláštně. Dělat. Zločin zvláštně. Takový se páká, kamaráde, u nás. Deset denně. A proč tedy páchat? Nejen tady u nás. Chci páchat nějaký další, že? No, každopádně vy můžete být klidný. Vzhledem k tomu, co chováte, jaké city chováte k mojí ženě, to z nás dělá něco jako příbuzné? Takže si to ani neuvědomíte a jde pošli. Ale to je teda hnus fialovej. No a navíc, jako, co to bude vyšetřovat? No a první, na co policie přijde, no, že jsem byl milencem vaše ženy. No a v den vašeho malého neštěstí, já budu sedět někde v baru hotelu Ritz, někde v Bruselu nebo v Londýně. No a ten kamion z vás chce, že ho řídit nebudu. Kamion! Forma, místo ani čas ještě nejsou rozhodnutí, to vyberou profici. Ostatně záleží na vás, pořád si ještě můžete vybrat. A to mě přivádí k řešení číslo dvě. Totiž, vyspím se s vaší ženou. Prosím? No uvažujte, to je jediné, co mi můžete nabídnout za mou manželku, je ta vaše. Ale já ji mám rád. No, že vám to nevadilo, abyste ji půl roku podvádil s mojí manželkou? To je ale něco jiného. Moje manželka je mě věrná. Vy takhle podvádíte. No tak se s tím vyměníme rovat. Vaše žena vám bude nevěrná díky mně a já pak vedu tu svoji s tou vaší. To je přece skvělý, ne? Myslíte. Aspoň poznáte ty pocity. Mezi námi velice, velice nepříjemné. No, právě proto říkám, že ne. A jak si to jako představujete, že já řeknu své manželce, pojďme k Marcelinovým. Ona si mě zeptá, fajn, kdo to je, a je řeknu takový jeden strašně sympatický chlápek. Chce tě přefiknout. No? Já budu muset vymyslet nějaký důvod. No, víte, že to nesmysl. Víte co, představte mi a já už si nějak poradím sám. No, ale víte, co po mně vůbec chcete? Jo, tak, když se to týká mojí ženy, tak je všechno v pořádku. A jakmile jde o tu vaši, tak z toho najednou dělá to drama. To postrádá logiku. No ale tak když tak lpíte na té vaší ženě, tak proč chcete spát s tou mojí? No hlavně si nemyslete, že je to z mojí strany nějaký zlý úmysl. No absolutně žádný. Já jenom chci, abyste poznal ty pocity. To bude moje satisfakce. Ale pokud se vám první řešení líbí víc, pořád se ještě může vědět. No a teďka tam vůbec nějaký čas na rozmyšlenou třeba, že byste mě dal jako... Dobře, no, 3 minuty. No, cože? Říkám 3 minuty. No, ale vy jste zblázil, to pak to... Já jsem si začal, vy 40. Co se nejde takhle rychle, určitě vymyslíme nějaké jiné řešení. Ale jaký? No, já teď hned nevím. Já taky ne, 2 deset. A co když se tak jako seberu a odejdu? No běžte, já vás nedržím. Tím si vlastně vyberete, že jo? Tohle. Děti počítáte navíc hrozně rychle. To ne, já to vteřinovka. Hele, teď mám zbývala 1:50. 5 minut a 4. Jestli chcete jít, běžte si, já vás nedržím. Těšilo mě naskladanou a současně... Upřímnou soustrast. Jak upřímnou soustrast? No už se neuvidíme, aspoň ne takhle naživo a ve stvoje. 10 vteřin. No počkejte, tak dobrá. No vidíte. A to mám ještě 3 vteřiny zůstaly. No tak já si teda obětuju, no. No, já jsem věděl, že to bude. No, ale vy jste vážně monstrum. Já pro svoji ženu udělám cokoliv. Jo, třeba se vyspíte s tou mojí. No, třeba. Tak to? No tak jo, no tak. No tak jo, co? Obětuju svou ženu, no. Jsem věděl, že si vyberete tohle řešení. Je pro vás totiž v každém případě mnohem zdravější. Aha. Tak, a teď vás zvu na večeři. Cože? No samozřejmě. Bude třeba, abyste mě seznámil s vaší ženou. Aha. Tu moji už znáte, že? A kdy?
Není proč to odkládat, na co čekat. Dneska večer. No, co takhle jako nahonem asi udál jako důvod? Tak obchodní jednání. Objednám si od vás 5 kilometrů zábradlí. Vy podnikáte ve stavebnictví? Ale vůbec já nechci vaše zábradlí, já chci vaše manžel. No mimochodem, a co když vás nebude chtít? No ujišťuji vás, že udělám všechno pro to, bych chtěla. No když to bude hodný, třeba jí opinu. Ale to mám nebo nic platné, moji manželku nemůžete jen tak opít. To je mi věrná. No tak v tom případě platí řešení číslo 1. No to je nespravedlivé, já přece nemůžu za to, že s vámi moje manželka nebude chtít tohleto, že? Ale samozřejmě, že můžete. Hele, v tomhle ohledu ženy necítí absolutně žádnou odpovědnost. No a jak já se navíc vůbec dozvím, že jste dosáhl svého, no, hnusného cíle? Moje žena mi to neřekne a že bych věřil vám, to asi taky nemůžete čekat, že? Budete muset doufat. Hele, dokud se před váma na horizontu nevyhoupne kamion, budete vědět, že je všechno na dobrý cestě. Stráží monstrum. A zatněte zuby a bude to za váma. To je vážně teda něco příšerného. No, jen si poslušte. Každopádně, vzhledem k tomu, aby to mělo jako pro vaši ženu trošku větší důvěryhodnost, my jsme si měli začít říkat přesnými jmény. No to je teďka velice v módě. No, bude třeba vzbudit vzdání nějaké společenské sounáležitosti a taky bude třeba navodit atmosféru, ve který bude věřit tomu, že jste se s mojí ženou nikdy neviděl. Jo, zatímco vy tu moji někde budete oprašovat v koutě. Proč v koutě? Mám rád pohodlí. A proto budete dnes přespat. To teda v žádném případě. Máme tady pokoj pro hosty. Uvažujte, usnadnilo by nám to cestu. Kdo to je? To je moje žena. Už já se nebavil na vás čekat. Víte co, schovejte se tamhle a nevylejzíte, dokud k vás nepřijdu. Ale ty už jsi tady. Ani mi nemluv. To je odpoledne. No. Ta doprava. Jo. Tak volič nebyl? Vidíš, ne? Vidím. A nákupy? To prostě nešlo. No. Vyřížím to v týdnu. Jistě, proč? Právě v sobotu, že? Ano. No a co ty? Co já? No, co si tady děláte? Kam jdeš? Kde pracuji? Potřebuju ti něco říct. Ano? Budeme večeře ve 4, budeme mít hosty. Nevadí ti to? No, tak asi ne. No a Marilu si to řekl? No, ještě ne. Tak já to udělám, nejsem zpátky. Pojďte. Tak večeříme 9, takže pokud jste tady, jo? Takže vy vážně trváte na tom... No samozřejmě! Počítám s vaší pomocí. A kdybyste si to náhodou rozmyslel, tak... Mama! To já si to prdele! Kamion! Můj ženě, neříkejte, že ten pán, co právě odešel, tady už dneska byl. Ona už se vrátila. A jo, ale neviděla. Jo, mimochodem, všiml jste si, jak jsem bezvadně hrál, že mám volnej den. To bylo úžasný. Ne? No a ten člověk mě večer pozná. Že je klidná, to bude mít úplně jiný starosti. Ten bude dělat jako, že vás nikdy neviděl. Aha. Ale já stejně mám pocit, nepozná mě. Ne, nebojte se. Dobrá. No a... Večeři, nebo co jste říkal? Na 9 hodin. Na 9 hodin, dobře. Jestli pak vám už manžel řekl, že budeme večeřet ve 4? Ve 4? Já myslela... Že co? Já se přejete. Takže ve 4 a prosím, večeři na 9 hodin přesně, ano? Ano, jak si přejete? Já vám s tím pomohu, ano. Ale ty jsou nádherné. Jo? No ty květiny, ano, tady ty květiny. Jsou od květinářky. Ano, teďko budou zmasný, že? Ale kuhlenku! Jsem ti přinesl já, když jsem se šel dneska projít a stýskalo se mi po tobě, že? Ano, prosím. Takže už můžete jít vařit, že? Ano, prosím. Já tě miluju. Když to říkáš, tak to bude určitě pravda. Ano, tak já je půjdu dát asi do vodu, ano? Ano. Jo a prosím tě, kdo budou ty lidé večer? Obchodní partner, zábavu. Aha, to bude zábava. No, to bude. Jako všechna ta obchodní jednání. No, tak aby to bylo zajímavější, tak se mu vezme svoji ženu. Jo. No, tak zatímco my budeme jednat, tak vy se můžete poklábosit. A je sympatická?
Co doufám. Vlastně nevím, ještě jsem ji neviděl. Ale jeho znám dobře. Ten tě nadchne. Víš, upřímně řečeno, mohl jsi to jednání taky nechat najít. Grepa, on jedinej mi může dodat to, co potřebuji. A o co přesně jde? Jde o jeho, o umělá vlákna. Má na ně firmu. Plastikos. No, umělá vlákna, Plastikos. Co je s tebou? Celá si nějak znervozněla? Jsi celá bleda. Zvláštní název. Ale prosím tě, já ti udělám tady naleju ty skleničku, to ti udělá dobře. No, tak abych to dokončil. Tak má firmu Plastikos a on se jmenuje Robert. Robert Renier. Já půjdu do kuchyně. Jo. Miláčku? Ano. Nedáš jí do vody? Jedna, kde jsem dala hlavu, že... To opravdu nevím. To Petrože. Haló, telegram? Jenom potvrdím jedno pozvání na večeři. Pan a paní Renierovi. Ale kvůli večeři jsem se musela vrátit. No, tak co si dáte k pití? Já nic, děkuji, nebudu. A vy? Manhattan Dry? Taky nic nebude. Jo, byť mějte tady, já dohlásím, že jste přišli. Děkuji. Já bych se předtím ničeho napil. Ale tak kvůli tomu tady nejsme, že? Ale když mi někdo slušně nabídne... Prostě ne... Ty a... Co to máš na sobě? No, říkal jsi mi, neber si žádnou večerní roku. Aha, ale taky jsem neříkal, ať si vezmeš plavky. Už je teď jedno, hlavně prosím tě nezapomeň na nic, co jsem ti říkal. To není tak složitý, mám ho prostě zaujmout. No jo, jo, prosím tě, ale kolik krku se mu hned nevrhej. Ale kvůli tomu tady jsem. Jo, jo, a jsme chvíli se teda brání, ne jako moc, že jo, ale no, rozumíš. Je to otázka. Jo, přesně, protože víš, že mi moje žena věrná, jak pozná, že ty to nejsi, no tak je po mně. Ale ne, slyšel jsem zvonek, tak jsme přišli, jak jsme se domluvili, tím líp pro vás. Tak nebo vy ti představte pan Marcelin. Oho! Dobrý večer, to je žena. Moc mě těší. Jsem vůbec netušil, že máte. No, ale jsem ženatý, tak asi mám, ne? Jsem ženu. Uvážu se vám líbí? Vy mě uvádíte do roky. Víte, já mám rád tu přínost. Hned říkám, co si myslím. To váš manžel moc dobře ví. Že? Jistě. To je takový zvyk z obchodních jednání. Že? Jistě. Člověk aspoň hned ví, na čem je. Že? Jistě. Tak, co si dáte? Šampaňské, whisky? Manhattan Dry. Jestli nemáte, tak nevadí. No, když byla mládí v Americe, tak pořád pila Manhattan Dry a teď ti to zůstalo. Jako malá pila? Teda, tak viděla, jak se to tam pije a no, pořád ti říkám, ať se těch amerických zlozvyků zbaví. Jo, odmička pořád. No a potom dělá, jako, no musím ji pořád hlídat. Šampaňské by bylo lepší. No jistě, proč ne? A pro vás, drahý Roberte, whisky? Ano, děkuji, drahý Bernarde. Zvonil jste, pane? Jo, prosím, přineste léta šampaňský. Dám tu pitku do. Jo. Jak si přejete, pane? Hned to. No jo. Doufám, že se na mě nezlobíte. Že nemáte mě ten dráj? No, to taky. A že jsem vás pozval, tak ne? Vůbec ne, pane Marceli. Známe se tady s Robertem příliš dobře na to, abyste mi říkala, pane Marceli. No, kdyby vám to, drahý Roberte, nevadilo? Ale jistě, že ne, drahý Bernarde. Já jsem Bernard. Julie se jmenuje. Julie. Jméno velké lásky. Ovšem její tragický osud. Osud nebohého Romea. Že? Jistě. Nebudeme to dramatizovat. Měli bychom se bavit. Myslím obchodně. Že? Povíku. Můžu vám tak říkat? Je to trochu jako napsal, snad mezi přáteli. A tak kdyby to bylo jako navola, Bernardine. A kdo ví, možná vám ještě zachráním život. Takže to šampaňské.
No, výborně. Potřebujete s tím pomoct? Ne, děkuju. To je dobře, to je děsný. Já už si poradím sám. Jakou jste měli cestu? No, ani se, ptejte. Tak tedy, na vaši krásu, Julie. A na vaše zdraví. A už tady máme, pojď, já ti představím pana Rainier a jeho krásnou choť. Těším, dobrý večer. Dobrý večer, těším. Jsme se domluvili, že to zjednodušíme. Robert, Julie, moji žena Jacqueline. Co si dáš, krásku? Šampaňské. No, jistě, tady je. Prosím. Děkuji. Všimla jsi si, miláčko, kdy mají nádherný výhled na Paříž? To je nádherný! Já prožiju takové byty! Tak na co čekáš, promiň tady Julii trochu podobně? No ale velmi rád! No pokud chcete. A pokud? No, vždyť vám to nabízí. A tak když ti to tady madam nabízí. No tak Jacqueline. Chci říct samozřejmě, když to tady Jacqueline nabízí. Ano, navíc, jenom běž. Tak prosím, Julie, začneme pracovnou. No a ty mu nalej, když nemá ani skleničku. Co tady děláš? Já? A jistě, že ty! Přišel jsem na večeři. Nedělej ze sebe idiota! No, idiota, no. Aby si viděl tvůj manžel všechno ví. Co všechno? No všechno, no. Zkrátka. To není možné. No, že ty a já, zkrátka, že my dva, no prostě ví úplně všechno. Jsi jistý? No to jasně, že jsem si jistý. Podívej, ta titka, vidíš, ten poslal telegram, víš, dneska odpoledne tady a... Telegram, kytka. No, ten... Tu kytku mi dal můj manžel přece. Jo, ten se vyzná, panečku. Co si přijete? No tak od té doby, co jste se vrátil, já se vás potřebuji zeptat, co v té večeři. A vy poříkáte, co uvidí, jako. Já jsem moc omluvá, jsem tam mimo. No na to máte první právo být mimo, ale já už prostě potřebuji vědět, co má chystat. No dobře, tak co tam máte? Tak tento týden máme českou kuchyni, no tak je ta makrela, nějaký olejovky a ještě jsou tam utopence. Nic. Tak udělejte, co chcete. Já si přejte, paní. Takže ty jsi byl tady, zatímco já jsem poskakovala k vašeho bytu. Sama si mě jsem pozvala. Nadělej si legraci. Můj manžel mi poslal ten telegram. Přijď dnes odpoledne ve tři, budu sama, Jacqueline. No to snad. Tak jsem se nedmazal a on mi tady v klidu vyklopil, že ví, že už spolu víc jak půl roku spíme. No a to je jedno. No tak to tedy není. Všechny cesty vedou na terasu, takže když si člověk jednou cestou odejde, hned se může jinou vrátit, chápete? No chápu, je to úžasný byt. Máme tady ještě první patro. No, pokud vás to zajímá, je tam ještě jeden salon, pokoje pro hosty, ložnice. No jistě ložnici tu si prohlídni, no chceš rekonstruovat tu naší, tak ať si vezmeš nějaký, jo. No pokud vás to zajímá, no vždyť vám to nabízím. No a ty mu něco nalej, pořád nemá tu skleničku. No tak prostě. A to jsem mu nemohl říct, už to dávno skončilo. No to jsem mu říkal. Ale jeho uražená čest, že jo? No chce satisfakci, kompenzaci za všechno, co se mu tím způsobil. No to stopři, víš, teda pěkně, laci, no. To se tě ale vážně povedlo. Chce mě zabít. Cože? Slyšíš dobře? Ale prosím tě, to Bernard neudělá. No já taky vím, že on ten kamion řídit nebude. Ježiši Maria. No, teď nemám čas ti to vysvětlovat, zkrátka mě kvůli tobě zabijou. Jak ten mě musí milovat. Jo, no tak i tak to můžeš brát. Já tomu říkám las. Nedělej si iluze, mohl jsem si brát ze dvou možností. No a ta druhá byla co? Že se vyspí s mojí ženou. Prosák jeden! No tak já jsem si vybral tu druhou a přivedl jsem sem svoji ženu, že aby se seznámil. Jo, takže ty mu ji dodáváš až do bytu. A tak co mám dělat? Tak a počkej, ale já mám takový den, že tvoje manželka se trochu změnila, ne? Ty ti vůbec neznám. Ale teď jsem ji potkala na nějakém premiéře nebo divadle nebo...
kejksík v davu si viděla. Šimeřík jsem od ní byla. Tak jako asi měla třeba podpatky nebo něco. Úplně jiný vlasy měla. To pořád střídá ty paruky, pořád je střídá. A oči? No, kontaktní čočky si vždycky bere do těna vodívatla. A obličej taky kulatější. No, teďka prodělávala tu dietu na obličej, no. Dietu. No, ty masky tak strašně to vysušuje ksicht. Říkej si to, tyžele, tohle není tvoje žena. Ale to víš, že je. Já budu křičet. A je to! Co? No, budeš to mama krela. Mohli by kvůli náročuš. A teď bych potřeba vědět, co budeme podávat jako druhý chov. No tak co tam máte? No, je tam bratislavský guláš, trenčanský pár z fazulí a ještě nějaký lečo. Nic. Tak udělejte, co vás napadne. A jak si přejete, jak si přejete. Já budu... Ne, prosím tě, ne, no tak dobře, tak to není moje žena, no. Co tady dělá tahle? No, moje žena je mi věrná, s tou by neuspěl. Tak jsem, ale zatím co tady stoupne, víš? Jo, takže Bernard kvůli tobě má spát nějakou kurvou? Zaznačuju tě, že je z dobré rodiny. Nedělaj si lepší. Dokonce jsem jí sehnal, teda jsem jí sehnal i přes protekci. Jo, takže protekci, kurva, která se vychrá prským kolem na podkoň. Bravo. I tak to můžeš prát, no ale pro mě to je jediná šance, jak se z toho dostat ze zdravou kůží. Co, včere? A je to! A co? No, bude to ten bratislavský guláš. Ale kvůli tomu nás nemusíte pozašit. Tak já už! Ale tak jste říkala, když jsem vám vybrala, tak jsem si vybrala, že se vám to říct, ne, no. To snad svým zabíte, že by mě vykoupila nějaká kurva. No, to máš sice pravdu, ale pro mě je to jediná šance, jak z toho vyváznout ze zdravou kůží, že jo? Za všechno si můžeš sám. No, teda, dovol, abych ti připomněl, že... Ta šance je úžasná. Líbí se vám. No. No, jak jsem viděla tu postel, hned jsem měla chuť do ní skočit, že? No jistě, postel. No, konec konců postele jsou, že, kamaráde? Samozřejmě. No. No. Tak se na ní běžte podívat. No ale to je výborný nápad. Ano, my se budeme podívat. No, já se omlouvám. Jmenuje to drak? Začala jsem šampaňským. A, jistě. Tak, můžu zůstaňte věrná. Říkal vám už váš manžel, proč jsem vás sem dnes večer pozval? Ale ano, přece kvůli zábradlí. Ano, a dál? Nic, co by mělo říct? No, nic, to není důležité. Jste už dlouho vdaná? Moc dlouho ne, asi 5 let. Jste hodně mladší, že? Já si myslím, že je takový rozdíl správný. A proč? Mám raději starší muže. Aha, no, máš štěstí. Kdo? Robert, že vás má. Ale to je velký kompliment. A já mám taky velké štěstí. Ty? No ano, že jsem vás dnes večer poznal. To budu červená. Nevím, proč bych to neřekl. Jste výjimečně atraktivní žena. Opravdu? Olala. Díky, ale jdete na mě příliš rychle. Opravdu? Já už jsem prostě takový. Snad, ale stejně je to zbytečné. Zbytečné? No bude vám to možná připadat směšné, ale já jsem mu věrná. Bobíkovi? Přirozeně, že Bobíkovi. Všechny ženy své muže nepodvádí. No ano, ale takových je menšina, takže za pokus to vždycky stojí. A vy to vždycky zkoušíte? Vždycky ne. Já se vám k něčemu přiznám. Já jsem své ženě věrný. Udivuje vás to? Jo, teda ne. Já jenom, že to říká každý, no a potom... Já nemám důvod vám lhát. To vám věřím. Opravdu? To mě těší. Proč? No, protože teďka... Když jsme se jeden druhému svěřili, tak aspoň neuděláme žádnou hloupost. Ale naší zásluhou to moc nebude. Jsme-li oba takoví, je to možná proto, že se nám ještě ani jednoho nenaskytla ta správná příležitost. Ale ne, to si nemůžeme myslet. Podívejte, dáma příklad. Já nevím, jak bych vám to řekl. Vzhledem k tomu, že ani jeden nic neriskujeme, tak do toho. Opravdu? No dobře, před chvílí, když jsem vás pouštěl do ložnice, no vždyť víte. Netuším. Ale ano, pošel jsem vás před sebou a najednou mě popadla taková chuť praštit s váma na postel. Tady, přítomnosti vaší ženy. Na ní jsem vůbec nemyslela, na Bobíka taky ne. Cítil jsem jenom vás. A potom nic. Ale proč?
Zvládnul jsem se. Škoda. Já vám nerozumím. No ne, já jenom, že jsem taky věrná, ale ještě nikdy jsem necítila to, co cítím tady. Aha. Teď, když jsem se vám svěřil, tak si ze mě utahujete, že? A mlčme, už o tom nemluvme. Ale naopak, mluvme o tom. Když říkám nádherné, myslím tím elegantní, na úrovni. Máš v očích takový světlo. To si prejkle. Ale je to, prostě to mě celou dobu rozechvívá. A to je dobře? Politně. Ne. Ale jo, já to chci. Ne. Prostě. Zbytečně se namáháš. Takže to nebyla pravda, co jsi před chvílí říkal. Ale to víš, že byla tam nahoře, ve chvilkovém opojení snad, ale... Tady? Když víš, že je tam nejlepší šance to udělat. Můžu se vrátit. No právě, co? Co je? Zapomněla jsem si. Mohla byste klepat? Novinko. Co chcete? Takže vaši paní, co bude nutit podat jako 10. Na co máte chuť? Ale já myslela vám mojí paní. No je to host, tak ať si vybere. Co byste si dala? Vás. Cože? Říkala zas. Ne, já jsem říkala vás. Já vím, já to slyšel, ale říkala zas to samé. To je jako to. Zas, pořád dokola, zas. No já si přeje to rád. Teď to nejde. Nebojím, že můžu mi nechtěl dát posud. Vy jste blázni. Řekl jsem, že máte klepat! Protože já jsem se, že si děláte srandu. Co chcete? No, já bych potřebovala se zeptat mojí paní. Ne, jestli... ne, ne, ne. Ne, přijďte se mě vzít. Ne, ne, ne. Ne. Páče, jako to je to smrad. Ale vy jste tady. No, tak co jí říkáš? No, je nádherná. No, zařízení ložnice musí inspirovat, že? Jsem zapomněl se setka. Ano, prostě. No to je báječné, že už jste tady. Takže k té makrele dáme frankovku a k tomu guláši dáme ryži. Ne, naopak. Naopak. Ano, naopak. Jinak můžeme nosit na stůl, mám už vše připravené. Výborný nápad, ale víte, venku je nádherně. Najme se na terase. Výborný nápad. Výborný nápad, ale já se těsně udělám. Co říkáte, vezmeme si šampaňské a vypijeme ho na terase? Výborný nápad. Tak pojďte. Tak co jí říkáte? Co? No, co jí říkáte? Má své kouzlo. No vidíte, no tak na co čekáte, tak do toho, že? No a když se bude bránit, no tak naléhejte, že? Říkal jste, že já věděl. No tak to jistě, ale většina žen je věrná jen proto, že nemá dostatek příležitostí, že? To už jsem nikde slyšel. No to je přece všeobecně známá věc. No tak jestli se vám líbí, no tak na nic nečekejte, ale do toho, řekněte jí tomu. Mně se zdá, jako kdyby vám to vůbec nevadilo. Ale vadí, vadí, no strašně mi to vadí. A kdybych nebyl slušně vychovaný, řeknu, že mě to přímo sere. Ale když mi to zachrání život, že? Se máte hodně rád, co? No tak právě proto spoléhám na vás. No udělám pro vás, co bude mít slán. No a vy nevíte, jak jsem rád. Snad bych vás samou láskou vypolíbil, že? Co? Někdo zvoní. No jo, ale to je venku. A já nikoho nečekám, tak ať nás nikdo neotravuje. Pojďte, vypijem to na terase. No jo, v čerstvý vzduch mi asi udělá dobře. Jo! Jdete jako na zavolanou. Ano. Tady ta mladá paní, když byla pozvaná na večeři. Aha, dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, mějte na, na terasu led a šampaň. Pane bože, tam se chlostou. Prosím, Julio. Vy jste pan Marcelin? Prosím. Ráda vás poznávám, Julie Renierová. Prosím? Julie Renierová. Moubíková, chci říct, Robertova žena? Ano, správně. Ten svině. Prosím. Ne, ne, toho si nevšimejte. Chápu, že vás překvapuje, že jdu sama, ale můj manžel se omlouvá. Omlouvá? Váš telegram přišel příliš pozdě a už předtím mi telefonoval.
že bude celý večer pryč. To je zajímavé. Víte, ten chudáček má tolik práce, je pryč furt i o víkendech. I o víkendech! Ano. No, A tak jsem si rozhodla přijít sama, abych ho jakože omluvila. No chtěla jsem vám zavolat, ale nejste v seznamu. Ne, to je moc dobře, že jste přišla. Dám si něco pití? Ne, děkuji, já děkuji. Tak se alespoň posaďte. Jo, děkuju. No ne, sedněte si, budete to potřebovat. Budu to potřebovat? No ano, váš manžel je totiž tak. Opravdu, ale to je báječná, měl to jednání s vámi, to je ale náhodička. No, zas taková náhodička to není. Je tady jako milenec můj žen. Prosím, já vám to nevěřím. Co děláte chybu? Já mám manžela, který je mi věrný. Manžela v jeho životě nehraje si vůbec žádnou roli. Až teda se mnou samozřejmě. No, já jsem si o svůj ženě myslel totéž. Ale vaše žena mě vůbec nezajímá, ta ať si dělá, co chce s tím, co kdy chce. A když vám řeknu, že je to právě moje manželka, se kterou váš muž tráví víkendy, tak vás to zajímat bude? Ale prosím vás, ten můj chudáček má tolik práce. Že po toho víkendy musí relaxovat svou ženou, chudáček. A vy s tím jako souhlasíte? No to teda ne. Ale byl jsem tak nějak postaven před hotovou věc, tak co jsem měl dělat? Chci ho okamžitě vidět! O, vy myslíte, že se vám přiznám? Nebude mi co přiznávat! Samozřejmě, protože jako když tisknete. Chcete důkaz? Chci, ale sadit se žádný nemáte. Jo? Víte co, no, schovejte se tamhle za tu palmu u okna. A proč se tam schovává? No já už se postaram, aby váš manžel a moje manželka tady na chvilku se vysvětli dostala těch. No to by jsem se divil, kdyby se vám nepostaral za hol. Hlavně si neukazujte. Za koho mě máte? Miláčku, můžeš na chvilku? Běžím, ano? A prosím tě, Marie Luisa má problémy s ledem a já čekám jeden důležitý telefon. A mohla bys mi tady chvíli počkat? No ano, a bude to trvat dlouho? Jenom vteřinku. Můžeš zatím něco nalít Bobíkovi? Tak já se si někdo něco pití. Ne, děkuji, já ještě mám. Já bych si teda něco dal. Ano, vy spíše jako obvykle. Tak vypadá to dobře, ne? No pro tebe možná, ale já budu podvedena. Tak to je ale moje žena taky. Ale ona to neví. No naštěstí. Mimochodem, miluješ mě. Ale to víš, že ano. Pozdrav pánu. Proč? No, protože jsi teď týchnul. Já myslím, že to byla ty. Já jsem to nebyla. Tak asi tady někdo. Nebo jenom... Tak to nebyla terase. Ne, to bylo v kuchyni. Tak nevolal nikdo? No, zatím ne. Prosím vás, skočte ještě na terasu, že let bude za chvilku. Já tam teda zavolám sám. Ano. Tak co je divá? No mizerně. Co tam je prachu? Tak jo. Vodku, dvojitou, děkuji. Myslel jsem, že nepijete. Právě jsem začala, máte s tím problém. Tak vůbec ne. Taková hostuda takhle mě ponížit. A mě? Ale na vás já kašlu. Děkuju. Jediné, co jsem nepochopila, proč mu vaše manželka říkala, že bude podvedená? No, ještě nevíte všechno. Já vám ještě naleju, jo? Jo, děkuju, tak mluvte. No, když jsem se dozvěděl, že mě žena podvádí, tak jsem si... Roberta zavolal a řekl jsem mu, buď vás odpravím, nebo se mnou vyspíte. On s váma? Ne, vy se mnou. Ale zbláznil jste se, já jsem stejně muži věrná. No, právě proto jsem dorazil s někým, kdo nemá takový zábrany. Aby mě od toho ušetřil, to je od něho milý. No, věděl, že s vaší pomocí počítat nemůže, tak mi nabídnul náhradu. No, musím uznat, že pěknou náhradu. Může vidět? Ukáž vám jí. Jak se jmenuje? No, to je otázka, Julie Renierová. No, tak se přece jmenuje ona. Mně se dělá zle. No tak jedna Julie Renierová na terase je, vy tam být nemůžou. Tak řekněme Pepita Godardová. Pepita Godardová, to si děláte srandu, ne? Já nevím, tak líbí se vám víc Sněhurka Leskotová? Sněhurka, to tam nemáte v tom slovníku něco lepšího. Líbí se vám Niko? No, to už je lepší. Výborně, tak Niko Leskotová. A teď dávejte dobrý pozor. Julie, paní Renierová! Ano? Vidíte, volám vás a odpovídá vám. No ale to já takhle nenechám. No, buďte opatrná. Pozor na následky. Volal jste mě? Ano. Stavila se předkladně, která říká, že zná také nějakou Julie Renierovou. Je to tak? Jo, přesně tak. A vy to rozhodně nejste. Já že nejsem? Ne, protože Julie Renierová... Nikol chce říct, ona se totiž jmenuje Nikol.
Nikol chce říct, že zná jinou Julii Renierovou, že? Jo, a zná mi tak dobře, že... Že hned vidí, že Julie Renierové jsou asi dvě nebo tři, co my víme. Ono to je mi velice líto, Nikol. Ano, Nikol je to líto. To se mi preče. No tak já vás tady nechám. Naschle, Nikol. Naschle, paní Renierová. Ta mrchá melonce jí měla do hlasu. No, ještě jste to neudělal. Kdyby toho byl můj manžel, tohle by si životně netroufla. Já to vím, co okamžitě vidět. No ale v tom případě on okamžitě zjistí, že já vím, že tam ta je náhražka. Co? Toho bude stát život. A jestli na tom ale trváte, tak existuje ještě jedna možnost. No stejná, jak už jste použili teďka. Musíte ale za všeho okolností trvat na tom, že jste Nikola Leskotová. Myslíte, že to půjde? No to je hlavně jeho problém. Tak jak to uděláme? No. Půjdete ven a zazvoníte, až uslyšíte pras pras. Vy po něm budete střílet? Ale vůbec ne, to bude taková domluva mezi námi, abyste věděla, kdy máte zazvonit. Takhle. Kapete? Aha, to je jednoduché, prostě pras pras. No a zvoníte. Co je? Co si přijete? Já nic, co chcete? No a jestli mě budete pořád potřebovat, tak já tu večeři prostě nestihnu. No tak co tady děláte? Někdo zvonil. Jo, to jsem byl já. Ale to bylo zvenku! No jo, to jsem byl já. No tak pro zábavu jsem si zvonil zvenku. Jako, vy jste jako zvonil zvenku? No už jsem vám říkal, že zvonil. A vy nemáte nic jiného na práci, než zvonit zvenku? Ne, nemám! Vás to baví, jak si klidně zvoníte. No dobře, hlavně už se prosím vás neleste. A bude ještě někdo zvonit? Ne, já ne. Tak bude ještě někdo, koho baví zvonit zvenku? Ne. Aha, takže je tady ještě někdo, kdo si s vámi jako zazvoní. Jo. Nebojte se, on už někdo zazvoní. Dobře, takže když to bude zvonit, já to budu tvářit, jako že už to zvonilo a že už to nezvoní. Dobře, dobře, tak se zvoní, teď vás to pátí. Posílá mě Julie. Vaši žena. Asi jste jí zaujal. Myslíte, že se jí líbí? Taky se divím, no. No, čím líp pro vás? No, protože jinak prásk, prásk. Prásk, prásk? No jasně, protože nevím, čemu dají profíci přednost. Jestli to bude chladný železo, nebo kamion, anebo prásk, prásk! Aha. Ale záleží na vás. No, na mě ani tak ne, hlavně na vaší manželce. No. Já vám to ze srdce přeju, ale... Na dobrý večer! Jak se máte? Ale jde to, jdu nám do kole. No to je výborný, já vás hned seznámím. Tady Robert Renier, moje přítelkyně Nikola Leskotová. Ráda vás poznávám. To hajzli! Ale co tu je? Co je vám, příteli? Něco vás bolí? Přicho! Hlava! No tak aspoň pozdravte, Nikol s námi bude večer. Ne, s Nikol já nejím. Podržte, ale já zkuším pro vodu. Co tě sem čertí nesou? No dovolte. Ježišmarja, okamžitě odsud vypadí. Já bych sem přišla. Kamion. Kamion, jaký kamion? Nesmí se to dozvědět. No, kamion. Ale nenon. A co se nesmí dozvědět? To, že jsi moje žena. Ale co to povídáte? Julie, poslyš, nedělej si legraci. Nikol, já se jmenu Nikol. Ty, Julie, to jsem přece já. Ale já se s váma nepřu. To jsem přece já, můj manžel. A co to povídáte? Jestli toho nenecháte, budete mít dělat co s mým mužem. Ale teď můj muž seš ty teda, ale ne. Můj muž jsem přece já. Já si trpíte nějakou uchvělou představu. To není možný. Nemáš přece dvojnici. Ale čí dvojnici? No asi tvojí. Netušila jsem, že jsem tak podobná vaší ženě. Třeba jich potěší, že má tak hůbavnou dvojnici. To je konec, asi jsem se zbláznil. Jo, vypadá to tak. Tak co, už ho líme? Ale ne, myslíš si, že jsem jeho žena, no chápete to? Ne, vaše žena se přece jmenuje Julie a je na terase. Ne, vlastně asi jo. Zkušte se, Julie. Ano? Ne, já jsem volal Julie. No, pardon. Jeho žena by ho měla vidět, tak se s ním poradí. Co se tady děje? Dostal nějaký záchvat, bývá to často? Ne,
nikdy jsem svého muže takhle neviděla. Zavolám doktora. Možná by mu čerstvý vzduch udělal dobře. Asi ano. Tak pojď, drobečku, pojď, mamince. No, co se ti stalo? Mně je špatně. Co se tady stalo? No já nevím, pořád mluví o nějakém kamionu. Vy se myslím neznáte. Nikola Skotová je to manželka mého přítele. Moje žena, Čaklin. Ráda vás poznávám. Taky těším, no. A co se mu stalo? Popadlo ho to z ničeho nic, jak to viděl tady Nikol. To je zvláštní, víte, jako kdybych vás už někde viděla. Opravdu, možná v Kauflandu svět je malý. Možná. Každopádně musíte zůstat na večeři a já přijdu na to, kde jsem vás viděla. Pojďte. Ona mě? A teď má takovou paměti zvonit zevnitř? Ano. Na večeři nás budou jednoho víc. Dvě? Ale mě bylo řečeno, že budou čtyři, se mnou pět, ano. A teď šest. No a já mám večeři jenom pro pět. A co vám brání, abyste měla večeři pro šest? Já musím otevřít další konzervu navíc. A to se nemusí to zase tak překlínat. On ten jeden stejně nebude mít chuť. Tak na co ještě čekáte? No tak já tady počítám vaše hosty, tady na tom vašem divným večírku. Tak co, jak je? Pořád stejně. Když přišel na terasu, přišla na terasu Nikol, tak začal zvracet. Já jsem se už nikdy takhle neviděla. A prosím vás, nechte toho. Prosím. To přece není váš muž. A vy to víte? Jo, já to vím, ale on neví, že já to vím. Tak to je skvělý. Proč? Dal mi šek na 500 euro. No, to mi za to, že se vyspíte s kýmkoliv, nepřipadá zas tak moc. Ale to je jenom polovina. Aha, no hlavně neříkejte, že to děláte proto, abyste zaplatila nedoplatky za plyn své staré nebohé matičce. To netvrdím. No takže to děláte pro peníze. A víte, že ani ne. Na týdnu mi to jenom tak, jako sásku. A já mám ráda dobrodružství. Takže jste přijala. S podmínkou, že mě to k ničemu nezavazuje. A k ničemu snad přece, ne? No, už ne. Co to děláte? Nevydělala jsem si je. Kdybych mi nebyl opravdu sympatický, neroztrhám ho. Takže já mám cenu 500 euro. Pro mě mnohem větší. Nevím, co se to se mnou děje. A co? Nelíbím se ti. To ano, ale netušil jsem, že... Já jsem také netušila, že budeš takový, jak jsi. Podívejte se. Nedělám nic jiného. Je vám, já nevím, 24? 25 a já tě všechny věduju. No to já tě věnovat už nemůžu. Já tě věnovat už nemůžu. Prosím, dej mi to. Nevím, jestli by bylo rozumný nechat si ujít takovou příležitost. Jsem si jistá, že bys toho litoval. Pardon. Tak sem zvonit! Klepat! Dobrčic! Co tady děláte? Noc mi naspůl. Ale že to není hotový. A kdy to bude? Noc to bude, tak to bude. Podívejte se, jak teďka vypadá. Vypadá se, že ti tě hned chtěla. Tak jak to jde? Pořád čekám na ten hovor. Tak my vás asi nebudeme rušit, vy. Jo. No. Ale nechám tě tady moc dlouho. Co to s tebou bylo, když přišla Nikol? Padla na mě taková deprese. To jsem se všimnul. Protože ta, co jsem si myslel, že je ta, no tak to nebyla ta, a tak jsem se bál tady před mojí ženou. Co? No, aby náhodou, že jo? Protože... Já chápu, vy prostě lžete a nechcete, aby se na to přišlo. No, to teďka nechme být, no mimochodem, jako když jsem přišel, že teda dělal jsem, že nic nevidím, ale jako tak co? Ale jo, jde to. Jo, no samozřejmě. Jenom, ty jenom co? No, představte si sám sebe na mém místě. A co je? No, za těchto okolností víc někam na hotel. Na hotel? No tak, a co takhle? Zajít si do ulice, Longchamp. Na Longchamp? Vy myslíte, že by to šlo? Třetí patro. Je to klidné místo. Aha. Klíče necháte u domovníka. No. Nabírá to obrázky.
Já vám děkuju. Ani nevíte, jak se mi ulevilo. To. Co je? Netušila. No, už je to hotový. No, tak zase na stůl. Co za? Jdete jako na zavolanou, chce se vám omluvit. Ano, velice se omlouvám, paní Leskotová. To byl základ, náhlý základ zivnice. Dobře, já loučím se s váma, pane Renier. Vy nejste na večeři? Ne, mám tu schůzku. Co tam děláš? Vaše paní má slova. Tak ještě jednou se omlouvám, naschledanou, paní Leskotová. Jo, jistě, utíkejte. Kašlu na tvoji omluvu! No tak, uklidněte se, Nikol. Já se jmenuji Julie, Julie! Jistě, jistě, Julie. No tak naschledanou. Ale proč chcete odcházet teď, když na to zvaštili, že nejste tak, roste? Nemohla bys s tím hářem sedět u jednoho stolu, na to žíst? A je to! Co? Co? Už se na to přišlo. Na co? Vy jste žena toho? Koho? Koho? Já. Já jsem si asi zase musela s někým splést. Dneska večer si vás, Nikol, pořád někdo plet. Až příliš. No, omlouvám se. Jo, ty víš, že nezůstane na večeři? Ano, říkala mi to Julie, opravdu mě to moc, ale moc mrzí, tak naschle. Všichni mi to draze zaplatí. Ale uklidněte se, Julie, existují různé druhy kompenzace. Ne, nic takového neexistuje. Ale ano. Vlastně máte pravdu, tak prosím, kompenzujte se, nebo lépe kompenzujte mě. Co to děláte? Splácím vaši sněmku. Je tady váš muž. No a co, aspoň bude vědět, na čem je? A moje žena. Ale podvádí vás, tak asi ví, jak se to dělá, ne? Rozumná. To právě jsem. Nejen, že mu zachraňuji život, a ještě nás doba kompenzuji. No dobře. Tak kdy? Čím dřív, tím líp. Tak ulice Longchamp, víte, kde to je? Najdu to, kdyby to bylo kdekoliv. Číslo 27, třetí patro. Hned? No když jsme odešli hned, tak to bude nápadný. Zítra. Dobře. Tak jo. Pět. To třetice. Poprvé, co mi komu zachrání život. Tak pak. Aby mi dodal odvahu, dal mi druhou polovinu šeku. To je hodně pěkný. Ale to já už neroztrhám. No jasně, to stačilo. Proto ne. Ale zaplatil mi za to, co s tebou budu dělat. Takže ji roztrhám až potom. Ale žádný potom nebude. Jak to? Protože my dva to nejde. Ale já to mám ve smlouvě. Chceš, abych mu řekla, že vím, že víš, že nejsem jeho žena. Ale to je vydírání. Přesně, takže zítra. Zítra já už nemůžu. No tak podělí. Tak jo, ulice Longchamp, číslo 27, třetí patro, 5. Děli. Řeknu mu, že už víte nejhodinu. No, adresu mu neříkej, tu on zná. To je sobota, to je můj den. Stefane. Ano? Já jsem vám chtěla říct. Ano? Víte? Prosím vás, vy ne. No já vím, že nejsem váš typ. Jo, já bych nechtěla, abys to z toho byl nějaký vyrytované. Děkuju, děkuju. Jste moc hodná. No já bych to vědět. A propos, už jsi na takovou... Jo, dokonce dva. Takže můžeme jít ke stolu? No jo, ale je to strašně daleko, já bych potřeba s ním píchnout trochu. To stačí říct. Ale... A já si toho ujmu. Tak poslyš, podle toho, co mi řekla moje žena, tak už to bylo. Teprve bude. Aha, tak to hlavně nezapomeň říct tomu řidiči kamion. Jo, to už jsem udělal. Vážně. Tak můžeme? Jo, tak já zkusím ještě pro nějaký víno. Málem jsem udělala pěknou hlubost. Jak to? No málem jsem mu řekla, že tady byla ta tvoje žena. Ale ne, no to nebyla moje žena. Jenom je jí podobná, jinak moje žena je, jo, vyšší, bacno, úplně jiný vlasy. No a navíc se nemůže přece moje žena jmenovat Nikol Leskotová. To je pravda.
To máš asi pravdu. Jestli jsi spletla, já jsem si spletl. No, vlastně jsi spletli. Asi ano. No, no, tak co, jako obvykle? Jako myslíš, že to můžeme risknout? Teď, když nebude můj manžel nevěrný, to neodepšu. Někdo zvonil. Asi ano. Zapomněla jsem si kabelku. Aha. Ty přestaňte si vydělat idiota, já vím všechno. Julie. Tak když říkám všechno, tak všechno, ale počkej, já se ti pomstím. Do hajzlu. Tak je to. Poslíš, něco mě napadlo. Jo? Kdyby tě tak náhodou napadlo s něco začít s Nikol Leskotovou, tak já znám taky nějaký řidiče. Co? Ruce pryč od Julie, jestli... Thank you.